Je za tebou. Vem to po žebříku a naběhni mu. Kam běžíš, ty kokota? Ambrži. Teď nemůžu. Dej mi 10 minut, než dohraju meč. Zastav to a pojď mi pomoct. Hraju online, mami. Mě nezajímá, co hraješ, dělej. Hele, sorry, musím končit. Pak se ozvu. Jdeš prosím tě do kumbálu a prober tam ty starý krámy. Budeme to všechno vyhazovat, tak ať nevyhodíme něco, co nechceš. No, tak už je asi čas ti říct pravdu, tak se posaď. Předtím, než ses narodil, tak jsme měli dceru, tvoji ségru. A jednou, když jsme jeli do Chorvatska na dovolenou, tak prostě zmizela. A to jako bylo lepší mi něco říct? No tak nechtěli jsme tě tím zatěžovat, tak... Ambroži. Amro. Vendo. Tak co, jak to dám, máš se? Jo, právě jsem zjistil, že mám sestru. Nejvíc hustý, tvoje máma byla těhotná. Ne, starší sestru. Jestli schováš celý život ve skříně, je to divný, kámo. Hele, sejdeme se za barákem a ti to všechno vysvětlím. Potřebuji pomoc, musíme je najít. Hele, je ti jasný, že do Chorvatska bychom se dostali i autobusem. Poznáme, jak vypadá? Podle fotky to bude blondýna, takže hledáme někoho se světlýma vlasama. Bydlí tady přes 50 000 lidí. Nějaký podrobnější popis by pomohl. Začal bych na těch policajtech. No a když nic, tak zkusíme matriku. Nevíte, kdybychom našli policejní stanici? Jo, rozhodně, je to asi dvě ulice odsud. Tamhle u pošty, doleva, pak je to asi 3 minuty furt rovně. Díky moc. Já jsem Ombrož. Já jsem Divna. Já občas taky. Jak se jmenuješ? Divna. A jo, aha, správně. Já jdu nejdřív na ty policajty a potom se s tím co a jak. Jo, dobře, tak já tě potom doženu. Dobře. Na policajty, co se vám stalo, vás okradli? A hledáme moji ztracenou sestru. To jako z nějakého filmu, to hodně štěstí. Díky moc, ahoj. Co byl bleš? Ne, dobrý nic. Move my body. Hele, mrzí mě, že jsme ji nenašli, ale já se půjdu lehnout. Potřebuji nabrat trochu síly, jsem dobitý jak Berlín. Jasně, já jsem si klíče vzal, takže do bytu se dostanu. Dobře. Čau. Zaplatíš to? Jo, zatáhnu to. Dobře, čau.
Tady je váš jubilejní 10. drink, pane. Můžu se zeptat, co slavíte? Nemám co slavit. Tady ve městě hledám svoji ztracenou sestru. Aha. Kousek odsud je detektivní kancelář. Otevírají zítra ráno. Lidé si ji tady neuvěřitelně chválí. Díky za tip. Stejně nemám co ztratit. Rádo se stalo. Jehoj, Ambrož, jo? Jak jste daleko? No, moc daleko ne. Vesno, prosím tě, ještě dvakrát tohle. Samozřejmě. Co tam vůbec je? No, čistý výh. No to určitě. Dobrý den. Dobrý den. Přišel jsem pro tu fotku, jak jsem vám volal. Řeknu vám, bylo to celkem namáhavé. Bez toho trestního rejstříku bych ji nenašla. Pošlu vám ji na e-mail. Dobře, děkuju. Pošlu vám peníze na účet. Naschledanou. Naschledanou. No čau. Čau. Kde seš? Večer se nedorazil. Netuším, mám totální okno. No to je jedno, měl jsem zkoušku s detektivkou a mám nový informace. Pošlu ti adresu a za 10 minut se tam sejdem. Jo, dobře, jdu tam. Čau. Kámo, tomu neuvěříš, koukej. Tohle není ale vůbec dobrý. Jak jako? Měl bys být rád, že jsme ji našli. Jenže já jsem ji našel už včera, ale vůbec jsem ji nepoznal, protože nebyla blondětá. Kámo, teďka ti otevřu úplně nový svět, říká se mu barvy na vlasy. Tohle není ale vůbec dobrý. Zabil jsi? Je mrtvá? To ne, ale ze včerejška si vůbec nic nepamatuju. Nechceš mi říct, že? Já nevím. OK, takhle dopadlo hodně filmů pro dospělí. Je to úplně normální. Potřebujeme si to vyjasnit. Jdeme. OK. Ahoj. Stalo se něco? To já nevím, stalo. Chováš se divně. Pamatáš, jak jsem ti vyprávěl o mý sestře? No, máte nějaký zprávy? No, jsi to ty. Co? No, a cítím se obzvlášť divně po tom, co jsme... Co jsme co? Však víš... Nic se nestalo. Cože? Pojď, něco ti pustím. No, přesně o tomhle jsem mluvil. Chceš mi říct, že to máš natočený? To je fakt ujetý. To byl tvůj nápad. Aha, ale já to nechci vidět. Já bych zase mrknul. Ne, nikdo to neuví a smaže se to. Mač, koukej. Takhle vystrašený jsem dlouho nebyl. Já jsem se takhle dlouho nepobavil. Já taky ne. Jaká je pravděpodobnost, že se tohle stane? Podobné jako u Ambrozáního filmu. Když jsi byl předtím, než ses narodil, tak... Když jsi byl předtím, než ses... No, tak už asi se si říct. Co za tady nekoukáte? Co je? A to bylo jako lepší, nic neříct.
A když jsme jednou jeli do Chorvatska na dovolenou, tak prostě zmizela. Mi pomoct. Teď nemůžu. Já jsem... Dobrý. Online. Ne, zmizela mi sestra. Ne, zmizela mi sestra. Co kradli? Hledáme s mojí ztratou sestru. Jak se jmenuješ? Jsem se zdr... Kámo, teďka ti odvál. Tohle není u... Ale nepoznám, že jsem to je... Já jsem se zdr... Ahoj, stal si. Ahoj, stal si to? Já to směš. Stalo se mi to? Nemám co. Kousek odsud je... Hledám svoji ztracenou sestru. Dobře, vrátneš to. Jo. Hele, mrzí mě, že jsme dneska nic nemohli. Takhle dlouho jsem nebyl ani jedno. Já jsem tam zadržel. Já jsem to neviděl pořádně snad, ne? Takhle jsem se dlouho... Tak se na to podívej znova. Podívám, no.